Pražská Troje je oázou klidu nedaleko Rušného centra. Stromovka, zoo, botanická zahrada a nádherný barokní zámek s francouzskými zahradami a vinicemi. Hned vedle něj chátral po desetiletí statek z druhé poloviny 17. století, který byl pilířem hospodářského zázemí celého panství. I potom, co statek přestal sloužit svému účelu, byl intenzivně využíván. Sídlila tu trojská mlékárna, pak továrna na mucholapky, sklady skláren, pošta, ale v komunistické éře docházelo k postupné totální devastaci. Vrcholem pak byly ničivé povodně v roce 2002. Chybělo málo a kulturní památka se rozplynula v prach. Zachránit ji mohla jedině citlivá dostavba nových budov. Navrhli jsme pozoruhodný rezidenční areál se 72 byty. Rezidenci Chateau Troja. A to chtělo velmi osvíceného investora a solidní know-how. Bylo to opravdu velmi náročné. A to nejenom technicky. Od první chvíle bylo jasné, že hlavní myšlenkou bude propojení historických budov s moderními novostavbami. Inspiraci pro ně jsme našli opět v baroku. Když se podíváte na klasickou barokní vilu, na první pohled vás zaujme její mansardová střecha, pod kterou se dají ukrýt i dvě podlaží. A přesně tak je to i v našich novostavbách, kde v posledních dvou patrech najdete ty nejlepší byty. Abychom opticky odlehčili hmotu dvou posledních pater s vysokými stropy, střechy jsme vytvořili atypicky z horizontálně položených keramických tyčí z rozestupy. Tohle řešení navazuje na původní taškovou krytinu a dává novým budovám splynout se starými. Dokonce i při pohledu zhora z vinice svaté Kláry. Baroko je o tajemství, o citu a o srdci. Cesta k novému tedy vede také přes zahrady s různými zákoutími a možná překvapivými drobnými prvky. V obou parterech je dostatek míst pro odpočinek. Pro pocit útulnosti a intimity nechybí vodní prvky. Procházka zahradou se všemi průhledy a zákoutími by měla být skutečným relaxem. V této oáze klidu nemáte ani tušení, jaké prostory se skrývají pod námi. Podzemní parking se 123 parkovacími místy, technické zázemí bytu, sklepy, vinné sklípky, soukromý wellness, ale i vlastní výtahy do vybraných bytů. Proto všecko jsme museli vyhloubit dostatečně velký prostor v těsné blízkosti historických budov, které vykazovaly zásadní statické poruchy. Základy jsme pro jejich stabilizaci museli potryskat betonem a zdi sanovat chemickou injektáží. Po výšce došlo ke stažení budov táhly. Do jisté míry je zázrak, že se všechny poškozené konstrukce podařilo zachránit. Nejstaršími objekty jsou tyto bývalé stáje, které mají gotický základ. Chtěli jsme z nich udělat tři samostatné rodinné domky s předzahrádkami a vstupy z parteru. Největší diskuze byla s památkáři, kteří byli původně i proti novým vikýřům, ale my jsme potřebovali, aby ložnice v patře měly světlo. Nakonec obě dvě strany došly ke kompromisu a vznikl tento jedinečný pražský unikát. Stropy v přízemí jsou klenuté, ale objekt byl v takovém stavu, že jsme jej téměř kámen po kameni museli rozebrat a znovu postavit. To je i případ pískovcových šambrán. Zachovaly se jen některé fragmenty, podle kterých jsme vyrobili nové. Rekonstrukce se povedla. Rozdíl téměř není poznat. Celoprostorným výtahem s krásným výhledem na areál vás nyní vezmu do velkého penthouse. Byty jsou nabízeny jako šelenkor a noví majitelé mají svobodu v tom, jak se bydlení zařídí. Původní krovy byly napadené škůdci a tak jsme je po dohodě s památkáři navrhli jako maximálně otevřené, aby se v nich dalo příjemně žít. A tomuhle říkáme pracovně akvárium. Z prosklené terasy je úžasný výhled na vinici svaté Kláry, Trojský zámek a údolí Vltavy. A na kopci na dohled odsud, vedle Pražského hradu, najdeme další půvabné místo s podobným osudem. Kajetánka. V 17. století malý klášter, později přestavěný na půvabní zámeček. Ve 20. století schátral podobně jako Chateau Troja. Město na jeho záchranu nemělo peníze, ale výměnou za jeho rekonstrukci bylo ochotné povolit citlivou výstavbu nových obytných domů.
A tak jsme našli stejného osvíceného investora. Pány Dorona Friedmana a Daniela Alsvela a jejich společnost Coast Capital Partners, kteří uvěřili, že tenhle kus hluboké historie je možné zachránit a vybudovat zde výjimečné bydlení s respektem k místu. Nově postavené domy jsou si vědomi toho, co je jeho největší devíza. A tak anglický park se zámečkem tiše a ohledu plně uzavírají od severu. Ve své kompozici tří objektů vyšly ze značného spádu terénu a tak působí mnohem nižším dojmem. Do parku se stupují po terasách a dolní podlaží na park navazuje zahradami. Domy jsou dostatečně dynamické pro moderní bydlení, ale přitom jsou klidné a s původní zástavbou výborně souzní. Zrekonstruovaný zámeček i park daroval investor Praze 6 a tak mohou dnes sloužit veřejnosti. Ale zpět k Vltavě. Château Troja je před ní chráněn městským protipovodňovým opatřením, tedy zemním valem, hrázemi a mobilními stěnami. My jsme k tomu ale přidali vlastní řešení. Monitoring a systém vyhodnocování hladiny spodní vody z vlastního vrtu, uzavření kanalizační přípojky proti zpětnému vzdutí, hradidla do důležitých technických místností, čerpání vody do stoky pomocí záložního diesel agregátu a v krajním případě cílené zaplavení pozemních prostor pro zajištění stability objektu. Ve společných prostorách historických budov jsme použili původní hexagonální tvar dlažby. Nové budovy jsou laděny do stylu Art Deco a mají na podlaze litý kámen. Ve vyšších podlažích se okna ovládají elektronicky, stejně jako stínící skrýny. Okna je možné ovládat vzdáleně přes systém Smart Home. Jsou také napojené na meteostanici, takže když začne pršet, automaticky se zavřou. Aby si noví obyvatelé mohli užívat takového komfortu a klidného bydlení v místě s hlubokou historií, trvalo to dlouhých 14 let. 14 let od první skici k důstojné záchraně památky. Pro její znovuzrození jsme si často museli lámat hlavu a hledat netradiční a důmyslná řešení. A to nás v Loxia moc baví.